Kanihová, jednatel firmy Heidenheim Praha pan Štědrý, hlavní rozhodčí pan Miloš Valík a ředitel školy pan Václav Sajler. Na místě třetím s počtem 450 bodů se umístil soutěžící z kraje Jihomoravského ze střední školy strojírenské a elektrotechnické Brno Trnkova Václav Pecina. Takže poprosil bych. Na místě druhém s počtem 498 bodů se umístil soutěžící z kraje Jihomoravského ze střední školy strojírenské a elektrotechnické Brno Trnkova Aleš Hamer. A vítězem čtvrtého ročníku celostátní soutěže Kovo Junior v oboru mechanik seřizovač a držitel zlaté plakety České ručičky pro rok 2014 se stává soutěžící z kraje Ústeckého ze střední školy technické, gastronomické, automobilní Chomutov Zdeněk Šesták. Věřím, že se vám ta soutěž, ta organizace u nás líbila. Všichni, co říkali noviny, tady kameramani říkali, že od vás slyší spokojenost a věřím, že jste spokojení. Já věřím, že i ty ceny. A chtěl bych ještě jednou poděkovat sponzorům. Chtěl bych poděkovat za ukázněnost vaši, trpělivost doprovodu. Chtěl bych zvlášť poděkovat rozhodčím, na který padl ten los a museli se věnovat té těžké práci rozhodčího, rozhodovali. Samozřejmě někdo řekne menší počet účastníků. Bohužel v některých krajích nemají soutěžící, který by mohli postavit do tento oboru. Věřím tomu, že při podpoře odborného vzdělávání se toto zlepší a že tady potom nastoupí 28 soutěžící za všechny kraje. Takže ty, co jedou domů, mají to dál, chci popřát dobrou cestu, dobré vzpomínky a samozřejmě zítra je to už normálně zase školního života. Takže děkuji vám všem.